Co se stane, když vyhrajete cenu a pozve vás europoslanec do Francie? No, zabalíte si batoh, čekáte v Praze na nádraží 3 hodiny a potom jedete plným autobusem mladých lidí do Štrasburku. Centra Vánoc. S Aničkou jsme získali cenu Grazia Stiby a dostali tak pozvání od Luďka Niedermayera jet na studijní cestu. Aničce se tu nelíbí. A já jsem nadšená, že jsem konečně ve Francii, protože se učím francouzsky už 7 let. A miluju Francii a hrozně jsem se vždycky chtěla jet, ale je to pro nás dost nedosažitelný, drahý a nebezpečný, takže... Chci jít do botanické zahrady a pát domů. To je všechno. Nemá vlaječku a hrozně nám potýkají. Jsme tady roztroušený. Roztroušený po celý Strasburku skrátek, máma. Co? Jelo nás asi 70 lidí v našem věku, povětšinu ze spolku Mladí demokraté, a bylo to celé dost random. Pořádně jsme nevěděli kam a ani vlastně s kým jedeme. Tak jsme dostali volno. Teďka máme 6 hodin volno. Anička studuje mapu, abychom věděli, kam vůbec chceme jít. A jsme v parku, kde jsou prostě 4 obrovský jinany dvoulaločný. A potom tady jsou sekvoje. A sekvoje a... Tu je a prostě... Takový, co u nás nemáme moc. Jo, a hlavně u nás nemáme, že jsou takhle obrovský. Prostě ten jinan může být strašně starý, několik stovek let. Mega husté. Si tamhle mají na oknech místo muškátů smrky. Počkej, no to teď nebude vidět. Tady. Právě jsme zanechali peníze v makronkárně. A tady je, prosím pěkně, pes s brýlema. Kupila jsem si jídlo. Konečně budu spokojená, ještě potřebuji croissant. A ten jsem tady na trzích ještě neviděla, jenom v nějakých patisserie a boulangerie. Ale ne ještě na trzích. Já miluji houby a to je fakt dobré. Se slanou karamelou. Máme tady strašně moc volného času a už nás nebaví chodit po obchodech, protože to tady všechno drahý. A tak, byli jsme v jednom obchůdku s ekobio lokální kosmetikou a Anička si tam něco koupila, tak vám pak uděláme třeba haul. A teď jsme teda si šli k řece. Makronky. A tady je to jako hezké, takhle už řeky jít. Štrasburk byl celý vánočně vyzdobený, veliký a naplněný historií. Jo, a tady u řeky jsme se dostali k volavkám asi na vzdálenost 2 metrů, jako holuby u nás. Já jsem ty makronky chtěla přivést mamce. Už jsem sežrala 3 ze 4. Jsou strašně dobrý. Asi tam budu muset zajít znova a koupit další. No, takové obrovské trhy u nás pod Krkonoší jednoduše nezažijeme. Konečně jsme dorazili na pokoj a teďka bych vám chtěla ukázat, co jsem si dneska koupila. Takže jako první začneme makronkama. Velký balíček. Potom v takovém obchůdku, který se jmenuje Aromazone, jsem si koupila jednu masku na obličej. Potom balzám na rty. Sérum s nějakou kyselinou a zelajky. Mělo by to být jako, že když vyleze pupínek, tak se to na to dá, aby se to uklidnilo, pleť. Nejdřív jsem si chtěla koupit zinkový sérum, ale paní mi doporučila tohle, takže to taky dneska rovnou vyzkouším. Druhý den následovala snídaně, přípravy a muzeum čokolády. Tam jsme viděli postup od sběru kakaových povů až k hotovým pralinkám. Taky jsme mohli podle čuchu zkoumat aroma a paní nám říkala, co je při výrobě čokoládových pralinek nejdůležitější. Ale nás samozřejmě nejvíc pak zajímaly ochutnávky a odcházeli jsme s tím, že si od čokolády dáme na chvíli pauzu. Tady
A potom jsme tady koupili ještě vánoční dárky a dárek pro Kubu, protože zítra má narozeniny. Kubu znáte z ostatních videí. No a teď jsme tady narazili na čokoládový pivo. A čokoládový pivo a čokoládovou limonádu. Stojí to 3,90. Tak to asi bude muset ještě koupit. To asi musíme chtít. Jenom se to pak nepůjde za no ne, tak to přivezeme domů. No tak to koupíme. Pak společný oběd a hurá do Evropského parlamentu. Kontroly mi přišly přísnější než na letišti a budovy obrovské. Měli jsme povídání o fungování Evropského parlamentu a pak jsme se šli podívat také na zasedání, kde se teda nesmělo natáčet. Celá budova mi přišla jako samostatné městečko, ve kterém prostě bydlíte. Hodně na nás apelovali, ať si zjišťujeme kompetence orgánů, do kterých volíme, a hlavně, ať jdeme volit. Pro mě to budou příští rok první volby. Každopádně to byla zajímavá zkušenost podívat se tam. I obecně do Štrasburku. Byli jsme sekáči s tím se mluvit před lidmi, když mi nerozumí. A teď jdeme do restaurace. Do té... To je jedno, prostě jdeme do restaurace teďka. Na oběd. Večeři. No, tak my už mizíme domů, ale ještě vlastně sestavujeme v Norimberku cestou, takže teďka 4 hodiny v autobuse, pak 2 hodiny v Norimberku a pak další 4 hodiny v autobuse a pak nás vyloží v Praze, což znamená, že pro nás ještě 3 hodiny domů. Asi tady už moc stačit nebudu, protože fakt hodně prší. Jdeme do DMka, protože u nás se neprodává jeden šampon, co mi strašně moc vyhovuje a prodává se tady, tak doufám, že ho tam budou mít. Přestalo pršet a já mám radost, že mám svoje šampony a teď jdu hledat ještě nějaký sekáč. Poměrně nečekaně jsme koupili dárek pro mamku k Vánocům. Jsme ve stejném sekáči, jako jsme byli ve Štrasburku. Je to stejná firma a Anička si kupuje prostě deku v ovci. To se hrozně dobře utrácí v cizí měně, protože prostě mi nepřijde, že utrácím, když si zaplatím v euro. Girl math. Takže prostě to bychom nebyli my, abychom tady nechodili a nehledali sekáče. Takže jak ve Štrasburku, tak teďka v Norimberku hledáme sekáče a Anička si prostě nese ovci. Jsem hrozně šťastná, že mám deku v ovci. No a potom to je, ne, potom štěstí. Peníze budou, my nebudeme. Takže teďka se už vracíme na ty trhy zpátky, a kde si koupíme asi něco k hamání trochu. No a potom už chodíme domů, prostě domů. Koupili jsme si bramboráky na obě to svačinu, nevím, a oni mají vratný ty talířky. Ale my spěcháme, takže jsme si to nemohli na ně vzít a hlavně už na ně nemáme peníze. Na to byla záloha, že jo, ale to je hustý, že už nedávají plastový ani papírový. Hezký.